Tohle je Kamila, milovnice luxusních aut. Právě si koupila auto v zahraničí. Co musí udělat, aby mohla vozidlo dopravit do Čech? V první řadě si sjedná dočasné povinné ručení. Dále odhlásí auto v zahraničí na dopravním inspektorátu. Ten jí vydá i dočasné převozní značky. Teď už může vyrazit. Po příjezdu do Čech to nekončí a čeká Kamilu ještě kolečko po úřadech. Navštíví stanici technické kontroly, kde si nechá provést měření emisí a kontrolu technického stavu vozidla. Uzavře si povinné ručení na stránkách srovnátor.cz a přihlásí vozidlo na dopravním inspektorátu. Jakmile obdrží osvědčení o registraci, velký technický průkaz a nové registrační značky, může bez obav jezdit. Více informací naleznete na blogu Srovnátora.